teda. Pojďme, vítám vás na dalšího zemí. Jan Amundsen. Jeho první nejrobný příčinu. Zdírá v každé roční době, v každé denní době a v každé moji. Jeho druhá nejrobný příčinu. Není na a dobrý. Vyští v každé roční době, v každé denní době a v každé moji. Všimněte si jeho hra, který vypovídá o jeho první obdobení, to je zírání. Jak mi se podobnou zírat v každé roční době, v každé denní době a v každé počtu. Což ještě z dalšího dokumentu, který se mluví, zírat Amos Tomek.